A pak jsem ji chyt za kozy, takhle, za ty pěkný kozičky. A ona mi vzala klíče a odjela autem pryč. Autem, který jsem tak miloval, zbožňoval. Víte, to moje krásné auto. To byla ta blbá, když odjela tím autem. Já to vím, že byla blbá, ale já jsem jí to ještě neřekl. Tak jsem jí napsal dopis, otevřel jsem to, napsal jsem to a poslal jsem jí to. A jak jsi ten dopis poslal, kurva? No to já nevím. Jak? No to já nevím, jak to mám vědět. Smrdíš? Ne. Jsi ale debil. Ale já nejsem. Jo, seš. Ty to nevíš, že jsi úplně dement? Nejsem. Každý to říká, každý koho potkám říká, jsi debil, dement, nebo cokoliv. Má pravdu, já to taky říkám. Ale proč? Vy jste blbý. Jdu srát.